Tak čau Kubo, jak je? Jsi se sčil, že chci spáchat sebevraždu. Ale ty. Jo? A proč jsi spáchat? Nevím. Tě k tomu vede, k těmu myslím. Boje mi nuda. Jo, no tak ukaž se. Můžeš žít. Ještě. Počkej, až přijede to auto. A, Tam je asi Škodovka. Kurva, to bych ho mohl zažalovat za to ty. Tak ukaž. Ukaž se, Kuba. Jo, to píče, ty jsi dělal tak na strany. Stylové oblečení. Moda 20. století. A už jde na to, Ty píče. Chujové svíčku, výzku. Tak může pokračovat.